Vážené kolegyně, vážení kolegové, milé studentky, milí studenti, je pátek 25. února 2022 a já bych s vámi vzhledem k neuvěřitelné situaci, válečné situaci, kterou vidíme v přímém přenosu několik set kilometrů od našich hranic, s vámi chtěl sdílet události posledních dnů, a to nejenom na naší Masarykově univerzitě. Naposledy jsem se tímto videem na vás obrátil v neděli 20. února a vyjádřil jsem naději, že je to, doufejme, na dlouhou dobu poslední video, se kterým vystupuji před akademickou obcí Masarykovy univerzity. V posledních 2 letech jsme si zvykli na tato videa v souvislosti s koronavirovou situací. Nicméně tehdy jsem vůbec netušil, jak jsem se hluboce mýlil. Jsme v situaci, kterou jsme nezažili několik desítek let. Nejenom my, Masarykova univerzita, Československo, ale celá Evropa, civilizovaný svět. 22. února začala Ruská federace jako agresor vstup na území, vojenský vstup, válečný vstup na území jiného svrchovaného státu, Ukrajinu. Naše Československá republika má z projevy zrovna v den 25. února svou také historii. A bohužel tato historie je hodně spjatá i s tlakem zvenčí a v tomto případě i ze strany tehdejšího Sovětského svazu. Mám na mysli události 25. února 1948, po němž naše republika byla uvržena na více než 4 desítky let do komunistického režimu. Co se dělo v tom posledním týdnu, co jsem dělal já, vedení univerzity, a to nejenom proklamačně, ale i fakticky. 22. února jsem vydal prohlášení rektora Masarykovy univerzity k situaci na Ukrajině. Před rektorátem Masarykovy univerzity a následně napříč naší Masarykovou univerzitou na budovách zavlály ukrajinské vlajky. Oslovil jsem všechny děkany fakult, abychom připravili konkrétní pomoc pro ukrajinské studenty, ukrajinské studentky, akademičky, akademiky. A to jak především zde, kteří u nás jsou, tak i připravit se na případnou pomoc. Vypisují se různé speciální stipendijní programy, odpouštění poplatků, probíhá podpora psychologická, byla vyhlášena finanční sbírka, do které již přispěla řada osob a ta sbírka utěšeně narůstá, už je v řádech, myslím, více než 200 000 korun. Aktivizovali jsme dobrovolnické centrum Masarykovy univerzity, tak, jak jsme jej etablovali během koronavirové krize a jak se i ukázalo ve krásném světle, lidském světle během tornáda. Poslal jsem také osobní dopis všem ukrajinským studentům a studentkám a také jsem poslal dopisy na Ministerstvo školství s žádostí o vypsání stipendijních programů a nabídkou naší pomoci. Podobný dopis jsem poslal na Ministerstvo zahraničí, na ukrajinskou ambasádu. K prohlášení se Masarykovy univerzity více či méně v podobné textaci přihlásila i Česká konference rektorů, které nyní předsedám. Od 24.2., od čtvrtka, tedy od včerejška brzkého rána, jsme svědky opravdu agresivního proti všem mezinárodním úmluvám chování a jednání Ruské federace, která obsazuje a bojuje na území Ukrajiny. Jedná se opravdu o invazi a my v československém prostoru jsme na toto velmi citliví, protože jsme si zažili, co to je býti opuštěn na konci 30. let tehdejšími západními mocnostmi,
Vzpomínáme si na rétoriku tehdejšího hitlerovského Německa a ty kroky, které nyní vidíme v přímém přenosu ze strany Ruské federace, tuto dobu pozdních 30. let v podstatě napodobují, možná kopírují. Proto osobně, tady řeknu svůj osobní názor, jsem zatím zklamán přístupem Evropské unie a Spojených států, obecně spojenců. A možná je to pouze dáno mou neinformovaností, ale to, co tak mohu sledovat z tisku, tak si dovedu představit daleko razantnější přístup. A to nejen v oblasti sankcí, ale masivnější podpory Ukrajiny. 24.2. jsme také, jako jsem vydal, myslím si, že velmi už razantně formulované stanovisko, podobně se k němu v určité modifikované podobě přidala Česká konference rektorů. Zjistili jsme a nabídl jsem přímo i ubytování a už mám zprávy teď čerstvě od paní prorektorky Simony Koryčánkové, že už ubytováváme první uprchlíky na naší univerzitě. Kolem 100 lůžek jsme nabídli, které máme k dispozici v našich menzách a dalších asi 35 lůžek v současné době v našem univerzitním hotelu. Já bych v této souvislosti všechny vás poprosil, všechny, každého jednotlivce, abychom se zamysleli, byť nad malou, ale přesto pomocí. Finančně, nabídkou ubytování u sebe doma. Opravdu zde se jedná o nás, o naši současnost, o naši budoucnost. Ale tady bych chtěl zdůraznit jednu věc. I když s námi cloumají emoce, máme hněv, nemůže se obrátit vůči ruským studentům a studentkám, akademikům u nás. Nemůže. Oni jsou podobnou obětí přístupu Ruské federace a vlády Ruské federace, stejně jako ti, kteří nyní bojují na Ukrajině. Zcela závěrem. Naše univerzita nese jméno Tomáše Garriga Masaryka. Ten řekl, sovětské Rusko je dům zbudovaný z papíru, slepeného krví. A myslím, že je zapotřebí také připomenout jeho humanitární čin, který před 100 lety Masarykova ruská pomocná mise přivedla do naší krajiny, do Československa, opravdu desítky tisíc uprchlíků z tehdejšího sovětského Ruska. Já myslím, že bychom velmi podobně se měli zachovat, jak my zde na Masarykově univerzitě, tak v naší celé vlasti. Děkuji vám za pozornost.